Když svítí tuto, tak už to, to natáčí. Chce to držet takhle a minimum s tím klapat, aby to bylo. Nedělat zoom, když si stoupnete tak, abyste tam byli a aby si byla mimo ten kouš. Ten kouš tam dělá blbej potom. Jo, vlíž si třeba takhle sem, jo? Dnes vyšli ti 50 let, lecu stej u skrytí. Zarech dohadu a plaček, dej si raději pár decet. Nechtěj drahý kop a zlato, ani kožit drahý koček, už těchto nosí každej prcek. Na mlejně to zlato nikdo nevidí, protože je tady přímo u lidí. Mají do pocit. Tam ho každý nosí sobě, někdo v hrdle, někdo v duši, někdo jím jen srší. Někomu kouká z očí a to ke štěstí stačí. Tady je parta kamarádů, kde to zlato není řádu. Je tam láska, upřímnost a té se cení dost. Zanechme už planých plků, je tu spousta dobrých kluků. Je tu parta holek, co mají rádi tenhle spolek. A v dolech. Zahrají ti písničku, co ti ladí sedíčku. To ti přeje rodina, Petr, Petr, Hanina, Lenka i ta malá Majdina. Kluci Petr Tomáš, Krohounek, ten, co je už náš. A pak celá osada od Bédě až do Mlejna. Všichni se tu dobře bavte, píte, jeste a tak dále. To ještě nerozbalu, jo? To musíš počkat. Ještě jednu pusu. Pomalu a musíte vydržet, jo? Vydrž! Požádnou! Zase to nevyšlo. Jo, to vyšlo, dobrý. Počkej, nech mě tam taky tady. Tak jo. Máte takovou nemezeru. Tak jo. Já si jdu umýt ruce a už nebudu nic jíst. Budu jenom pít. No teď teďko právě žádný polibek, ale já abych řekl pravdu, tak před dvouma rokama jsem ještě netušil, že naše kamarádství se vyvine takhle jako výjimečně, jo, protože bylo to všechno prostě v rámci toho kamarádství normálního a najednou jste těsně až úplně. Takže hlavně zdraví. Jo? Jo, takhle. A Beďa je kde s tím? Ukaž mi to. Takhle, já jsem se všim. Holky, podívejte se na mě. Podívejte se na Ivetku. Na mě se podívejte. Na Ivetku, ne? Na mě se podívejte. Ale Nárko, já